Dobrý den, milé posluchačky, milí posluchači, vítejte na vlnách Divadelní 5, podcastu Beskydského divadla Nový Jičín, který je audio odrazem veřejných debat, které jsme v Beskydském divadle začali pořádat s novináři, intelektuály a osobnostmi veřejného života. Jednoduše s lidmi, kteří mají co říct. Prvním hostem Divadelní 5 byl na konci ledna sportovní komentátor a novinář Robert Záruba. Pojďte si poslechnout, jak vzpomíná na loňské úspěšné hokejové mistrovství světa či olympijské hry v Paříži. Jaká je nyní atmosféra v České televizi, či jaké bylo natáčení dokumentu s legendárním hokejovým útočníkem Václavem Nedomanským. Přejeme vám příjemný poslech a pokud se budete chtít našich debat zúčastnit osobně, podívejte se na web Beskydského divadla, jestli zrovna nějakou neplánujeme. Rádi vás uvidíme. Pane Zárubo, vy jste známý tím, že si vedete opravdu pečlivé statistiky, máte na to excelové tabulky a mě by zajímalo, jestli v těch vašich řádcích a sloupcích se nějak vyskytuje Nový Jičín. No, kdybych zadal do vyhledávače Nový Jičín, určitě by se to tam někde objevilo u narození některých hráčů, kteří prošli národním týmem. Já vás doplním, ne, že bych si to pamatoval, ale Nového Jičína pochází třeba Rostislav Klesla. Za Nový Jičín dokonce v minulé sezóně ještě nastupoval další bývalý hráč NHL Rostislav Oleš. A ještě taková zajímavost, v sezóně 97-98 za Nový Jičín dokonce hostoval Petr Nedvěd, když chvíli nehrál v NHL. Ale mě napadá u toho jiná věc. Stalo se vám někdy, že jste komentoval, aniž byste tomu dal tu přípravu, kterou jste potřeboval, že to bylo třeba na poslední chvíli, a jak jste se s tím musel vyrovnat, když jste člověk té pečlivé přípravy? Právě? Stalo se mi to několikrát za různých okolností. Poprvé, když jsem byl na německý pohár, v roce 1993 to bylo, 3, Ivan Hlinka tam byl, takže 3, a měl jsem služební auto doma a někdo mi ho přes noc vykradl. Takže mi vykradl i tu přípravu, já jsem tam měl nakoupený nějaký věci v oblečení tak a někdo to vzal s tím, takže jsem jel a komentoval jsem tak říkajíc na oči ten začátek toho turnaje, protože to jsem nestihl si jako tu přípravu jako doplnit a tenhle turnaj byl takový jako trochu náročnější a pak jsem jednou stalo, že jsem komentoval bez přípravy taekwondo. A to bylo nečekaný i pro mě tenkrát, protože to je zase jiná historka, ale to bylo zajímavé. Naštěstí jsem se v tom nějak rychle zorientoval. No a jak to dopadlo, to taekwondo? Výsledek už se nepamatuju, ale bylo to na olympijských hrách a protože já stavím ty olympijské projekty a nasazuju tam lidi. Ten bude komentovat to, ten pojede tam, ten udělá tohle. A u toho taekwonda jsem si do toho plánu televizního napsal, že se to bude komentovat ze studia, že to bude komentovat ten redaktor, který uvádí to studio. A ten den jsem to byl já a já na to zapomněl. Takže jsem říkal, a teď jsem to uváděl, že jo, do té kamery, a jsem říkal, a teď se podíváme na finále soutěže v taekwondu a byl ten piktogram, ten předěl toho sportu. Tam na chviličku ten zvukař, to bylo, já jsem byl v Praze, já jsem nebyl v dějišti, tenkrát jsme měli to olympijské studio v Praze a ten zvukař na chviličku stáhnul tu červenou, jo, že zasla ta zvuková červená a řekl mi, komentuješ ty, za 2 sekundy tě vyjíždím zpátky. A rozsvítil znova tu červenou, takže já jsem se tak jako nadech. Naštěstí tam seděl expert na to taekwondo, s kterým jsme se předtím o tom bavili, takže jsme to spolu nějak ukopali. Jo? Pochopil jsem, naštěstí taekwondo je poměrně jednoduchý na počítání. Není to jako v judu, kde máte vazary, shido, juko, tam je to mnohem komplikovanější se v tom jako vyznat. A možná bych to taky dal, ale bylo by to určitě jako složitější. Ale tady je to 1-0, 2-1, 5-1 podle těch kopů, že jo? A teď, jak tam naskakují na té grafice ty body, tak ono se v tom člověk docela rychle zorientuje a ten expert mi hodně pomohl samozřejmě. Takže myslím si, troufám si říct, že ten divák skoro nic nemusel poznat. Vy zároveň říkáte, že jste vůči vlastní práci velmi kritický. Mě by zajímalo, co je pro vás to, podle čeho hodnotíte buď svůj výkon nebo výkon kolegů. Co je dobrý komentář podle Roberta Záruby? Asi, když z toho mám já dobrý pocit, tak se málo kdy stane, že by z toho neměli dobrý pocit diváci. Takže je to asi pocitová věc. Je třeba říct, že komentování je disciplína, která má určitá pravidla, ale zároveň jsou tam dost velké stylistické odchylky, nebo jinak řečeno, každý to dělá trošku jinak a může to fungovat. Může to být v pořádku
ale když se dodrží ta základní pravidla, tak by teoreticky to mělo být tak nějak v pořádku a když se tam podaří přidat ještě něco z toho zápasu, jakoby líp zprostředkovat ten zážitek z toho sportovního boje, tak si myslím, že to je takový bonus a že pak může být člověk do určité míry spokojen. Když se vrátíme do loňského roku tohoto času, tak jste byl chvilku zpátky asi ze Švédska z juniorského mistrovství a zároveň jste věděl, že před vámi jsou dvě obří akce, domácí mistrovství a olympiáda v Paříži. No, mi to nepřipomínejte, to bylo jako těžký čas, já jsem rád, že to mám za sebou. Jestli ještě v ten okamžik, když byl třeba jako leden loňského roku, jestli ještě ve vás bylo nějaké těšení se, anebo už jenom ta hrůza z toho obrovského nasazení pracovního? Do toho vpadla, jak tak připomínáte tu dobu, tak listu v hlavě tím diářem a vpadla do toho ještě jedna zásadní změna. A to byl dokument, který jsme natáčeli s Václavem Nedomanským, který je z Hodonína. A Václav Nedomanský žije 50 let ve Spojených státech, protože v roce 1974 emigroval a od té doby žije v Americe a je to zároveň teda nejlepší střelec v historii národního mužstva. Jako nikdo nedal za národní tým tolik gólů jako on. A jedním z mých velkých profesních snů bylo natočit s ním ten jeho příběh, který tady nikdo nikdy nespracoval, protože než o něm stačili v 70. letech natočit naši předchůdci ten dokument, tak on frnknul. Takže o něm vlastně neexistoval žádný dokument, už byl uveden do síně slávy, jak tady v Česku, tak na Slovensku, tak i do mezinárodní síně slávy a do Hockey Hall of Fame v Torontu. Takže on je jeden ze dvou, nebo možná je jediný, kdo je ve 4 síních slávy ledního hokeje a nemá vlastně svůj televizní takový portrét nebo dokument, takže to jsem chtěl napravit. My jsme ten dokument roztočili v roce 2015, kdy se otevírala síň slávy v Praze v obchodním centru Harfa vedle O2 Areny. On tam byl tehdy, to je zase jako jiná legrační historka, ale tehdy jsme se tam potkali a já jsem s ním natočil takový jakoby, jak to říct, takové první povídání na asi 20 minutové. A jemu se to líbilo, on je jinak velmi nedůvěřivý k médiím, k novinářům obecně, ale tohle se mu jako líbilo a pak vlastně jsme se potkali o rok později na světovém poháru 2016 v Torontu a tam jsme natáčeli v Torontu v ulicích Toronto, kde on jako taky hrál za Toronto Toros a točili jsme asi 2 hodiny a stala se strašná věc, to se mi nikdy nestalo, že ten materiál, který jsme natočili, se ztratil mezi Torontem a Prahou. Ten kameraman, který to natočil a měl to na té kartě vlastně, tak to přemazal a poslal to do Prahy a v té Praze on to nikomu neřekl, protože časový posun, tak to přišlo někdy ve 3 ráno a po 14 dnech v České televizi se automaticky tyhle věci jako smažou a je po nich. A to se stalo. My jsme s tím Václavem Nedomanským byli v e-mailovém kontaktu a on mi psal tak, jak to vypadá. Já jsem asi měsíc sbíral odvahu, že mu napíšu, Václav, se strašně omlouvám, ale my jsme to prostě ztratili. Ale on to nakonec pochopil, nakonec jsme to nějak jako to. A pořád jsme od toho roku 2016 hledali termín, kdy se potkáme. Ono to není jednoduchý, ono zaplatit cestu štábu do Ameriky, to je pro Českou televizi jako, ono to nezdá, ale je to jako docela náklad. Václav Nedomanský přiletěl sem, to taky se jako moc nerýsovalo, takže jsme čekali a v tom loňském roce v lednu on souhlasil s tím, že sem přiletí, my jsme mu zaplatili letenku, vyšlo to levnějc a on jako po mnoha a mnoha odkladech jsme dojednali tady tu jeho návštěvu, takže on zhruba touhle dobou přiletěl do Česka a my jsme měli 4 natáčecí dny, které jsme věnovali na vlastně natočení celého toho jeho příběhu. A to mi vpadlo do toho programu najednou z ničeho nic, ale viděl jsem, máme tuhle jedinou šanci, protože jemu bylo 80 a už se nerýsovalo jako moc možností, kdyby se to jako dalo s ním natočit. Takže jsme ho tady, on teda přiletěl, vzdor časovému posunu, vůbec to nechápu v těch 80, on byl velmi disciplinovaný, my jsme mu naplánovali natáčecí den v Praze, pak jsme byli u prezidenta Petra Pavla, pak jsme byli v Hodoníně, pak jsme byli v Bratislavě, respektive obráceně Bratislava Hodonín. Takže on tady s námi prožil 3 intenzivní dny natáčení, zorganizovali jsme mu různá setkání s bývalými spoluhráči ve Slovanu Bratislava, ve sportovní hale, kde vyhrál titul mistra světa v roce 72. A bylo to hodně intenzivní. No a tenhle ten materiál, já jsem vlastně si uvědomil, že musíme zpracovat do toho mistrovství světa. Že kromě toho, že teda pracuji na olympijském projektu Paříž 24
a mistrovství světa u nás, což je opravdu unikátní jako záležitost, tak kromě toho musím ještě před začátkem toho mistrovství vtlačit ten dokument o tom Václavu Nedomanském. A to bylo při tom nasazení únor-březen, kdy se hraje playoff extraligy a už tam se formuje to národní mužstvo a je tam mistrovství světa žen na 18, je tam strašně moc jako věcí, tak normálně já vůbec nic nestihnu k tomu dalšího a teď najednou tady byl ten úkol toho dokumentu, takže mě úplně brali mrákoty, když jsem si uvědomoval, že já to musím stihnout do toho mistrovství. Už to bylo vytištěné v programu Návrat zatraceného střelce se jmenoval ten dokument, už to bylo vytištěný. Pardon, já budu trošku kejcha, protože jsem si přivez nějakou virózu. Teď vidět, tak mě to i teď rozrušilo po tom roce. Vzpomínka. A opravdu jsme to dodělávali a moje největší úleva, všichni říkali, ty už se těšíš na to mistrovství, jak si to užiješ, to úplně nesnáším. A teď ještě o to víc, že my jsme dodělávali po nocích ve Střižně ten dokument a dodělali jsme to asi, ten zvukový mix byl asi, bych řekl tak 10 hodin, možná 12 hodin před tím vysíláním. Opravdu to bylo tip-top. A to vysílání bylo ve čtvrtek a v pátek začínalo mistrovství světa v Praze. Takže kdybych se měl vrátit o rok zpátky, tak opravdu to bylo období, kdy jsem měl stres ne z toho, že tady bude mistrovství světa a my to nějak musíme dobře udělat, ne z toho, že rovnou na to navazují olympijské hry, což už samo o sobě je vražená kombinace, ale abych stihnul udělat ten dokument, protože v tom mistrovství, jak my říkáme, vyletí komínem, ale ten dokument, ten tady o Václavu Nedomanském bude navždycky, jako vlastně jeho příběh pro příští generace, příběh hokejisty, který vlastně ve 30 letech úplně změnil svůj život, odešel do neznámého světa, zanechal tady po sobě rekord střelecký, jako nejlepší střelec v historii národního týmu a ta země, pro kterou ten rekord vytvořil, mu odebrala občanství. A to byla vlastně ta pointa toho filmu, že on vlastně to občanství, nebo měla být původně, že o to občanství dostane zpátky, ale on už dostal rok předtím, v roce 23, to jsem nevěděl, takže jsme hledali jiné jako vyústění a to vzniklo úplně, to napsal sám život, protože Václav Nedomanský, jak tady prožil ty 4 dny, on se po 4 dny zase vrátil do toho Phoenixu nebo do té pustiny, kde chudák bydlel, tak on se rozhodl po těch 4 dnech tady, kdy pozdravil spoustu kamarádů a teď si musíte uvědomit, že on je introvert, on opravdu není úplně jako, že by to bylo hned nějaký jako velký jásání, se spoustou lidí se tady ani nechtěl potkat, spousta lidí nechtěla potkat jeho z různých důvodů. Tak po těch 4 dnech toho natáčení tady on se rozhodl, že se vrátí po těch 50 letech v emigraci. A ten dokument končí a tam je jakoby kousek hymny, kterou on zpívá, jak stojí na té modré čáře ve Stockholmu 69, tam jsme porazili ty Rusy, že jo, byl ten Aeroflot a to. A on tam stojí na té modré čáře a zpívá tam ten konec, kde domov můj. A byly titulky a pointou toho filmu je, že on se po 50 letech vrátil a žije v Praze a vlastně po 50 letech je doma. Neuvěřitelný. Jako neuvěřitelný příběh. Já když vás poslouchám a povídat o věcech i z minulosti, o tom, že vy máte rád ten čas strávený v archivu a tak podobně, není vlastně nakonec to zpracování těch podobných dokumentů to nejoblíbenější pro vás na té vaší práci? Z toho, co jsem tady teďka popsal, tak není. Jako, je to hezký, když to natáčí, je to fajn, když se to vymýšlí a je to skvělý, když je to hotový. Ale to mezi tím, kdybych byl dokumentarista a dělal jenom dokumenty, tak a věnoval se jenom tomu, tak by to bylo skvělé. Ale vzhledem k tomu, že to dělám vlastně jako koníčka, já za to nemám ani honorář, a ještě si to v posledních letech sám režíruju, to je fakt jako nálož časová, takže stihnout to je dost jako těžký. Teď já zase mám tu ambici, aby to bylo dobrý, že mě stačí jako jen takto nějak sestříhat dohromady, ale prostě chci, aby to byl kvalitní dokument. No a to samozřejmě si nárokuje nějaký čas na to a ten čas já musím brát někde jinde a jinde mi stojí nějaká jiná práce, takže není to úplně to nejlepší. Jako dělám to moc rád, ale už si hodně jako šetřím čas na to, abych to zvládnul jako v klidu a neměl takovýhle stres. Já jsem hned pak, ten loňský rok byl fakt strašný, já jsem to samý pak prožil před Vánoce, kdy jsme dodělávali zase dokument o mistrovství světa, protože každý úspěch našich hokejistů rovná se problém. Protože my musíme
my musíme o tom udělat dokument, že jo. A teď jsme vyhráli Zlato doma, jo, což byl titul toho dokumentu, Zlato doma. A teď já jsem zase chtěl, aby to bylo dobrý, takže jsme přes léto, místo abych někde se opaloval to, tak jsme přes léto točili Davida Pastrňáka a Radka Gudase a Lukáše Dostála. Nestihli jsme Martina Nečase, ten se pak dotáčel v Americe, ale to tam byl zrovna shodou okolností nějaký náš štáb, který to udělal tak jako bokem. A to se muselo zase stihnout do Vánoc, to byl zase nový stres, jako, takže tyhle ty dvě situace bych si jako rád odpustil, ale vznikly z toho dva pěkné povedené dokumenty. No. Takže dokumenty fajn, ale když jsou hotové, tak je to nejlepší období. Když mluvíme o tom, v tomto případě pracovním tlaku, tak já se vrátím zpátky ještě k tomu mistrovství. Mě by zajímal ještě ten tlak na ty hráče, který musel být enormní, když to bylo doma. Jak vám se jako novináři daří hledat ten balans mezi tím, že chcete být objektivní, chcete znát důvody toho, proč se trenér rozhodne tak, jak se rozhodne, a zároveň ale nechcete ten tlak asi ještě znásobit, když je to doma. Kde je ta hranice pro vás? Já si myslím, že jste to popsal úplně přesně. Já musím zůstat jako kritický pozorovatel, který zároveň může vyjádřit nějaké přiměřené emoce směrem k výsledku. Podařilo se to výborně, nedařilo se to smutek, ale zase nic se nemá přehánět, nemělo by se to úplně vychýlit, protože já nejsem fanoušek v ten moment, přestože samozřejmě tomu týmu to přeju, ale já jsem vlastně někdo, kdo má zprostředkovat ten zážitek. A to bych jako fanoušek úplně nesvedl, to by nestačilo. To by byla jenom emoce. Takže já tam musím mít nějakou směs obojího a tady zase odkážu na to, co jsem říkal na začátku. Ona je to trochu směs nějakého dodržování pravidel a osobního natyrelu nebo temperamentu, který každý komentátor v sobě má, a ten má potom jako použít k tomu, aby tomu divákovi zprostředkoval ten zážitek. Necenzuruju, když mám nějakou špatnou informaci, tak ji, pokud je ověřená a je za ní nějaký jako, řekněme, zájem v tom smyslu, že by to veřejnost měla vědět, tak to nezamlčuju, ale na druhou stranu jsem už možná opatrnější než dřív v tom ověřování, protože celá řada věcí je takové, to jedna paní povídala. A je pravda, že ono to tak vypadá, že žijeme jakoby s tím týmem, to není tak úplně přesně. Tam je dost velká bariéra a my se dozvídáme zevnitř z útrop toho týmu nějaké útržky, které třeba opravdu jako pečlivě ověřovat a zvažovat. Tohle se jako opravdu má zveřejnit, tohle to si myslím, že není nutné. Tak k tomu se člověk dostává jako opravdu jako obtížně. No. A takže já jsem tam opravdu jako novinář, ale já to i učím studenty, že to je zvláštní novinářská situace nebo kategorie, ta sportovní žurnalistika, kde ten vztah mezi sportovcem a novinářem je trošku jiný než vztah třeba mezi novinářem a politikem. Tam přece jenom je nějaká bližší vazba, ale nesmí tam dojít k tomu porušení té hranice. My nejsme kamarádi. Jo? Já nejsem kamarád s těmi hráči, nebo já k nim mám jako dobrý vztah, myslím si, že oni ke mně většinou taky, ale je tam ta hradba, kde já za ní nelezu a oni zase na druhou stranu respektují, že já o nich musím mluvit ve třetí osobě jednotného čísla, někdy taky kriticky třeba. Když mluvíte o tom vztahu s hráči, mě by zajímalo, když se ohlédnete, jak moc se změnil přístup těch hráčů k vám. Myslím tím to, že když ti hráči třeba začínají, tak vy jste známější než oni. To znamená, máte pocit, že... Mezi lidmi to tak jako je a mě by zajímalo, jestli cítíte z nich, že ten přístup je jiný, než když jste to dělal třeba před 20 lety. No tak to jo. Že prostě mají přirozený respekt třeba a tak dále. Výrazně se změnila volba vykání, tykání. Dneska, když jsem přišel do kabiny a to bylo čau, nazdar, protože to byli moji vrstevníci, že jo. Martin Ručinský, Pavel Patera, to byli kluci mladší než já, ale byli jsme de facto vrstevníci. Ten ročník 67, Martin Hosták, když hrál, Luboš Pázler, Robert Kron, Tomáš Kapus, a to byli vrstevníci moji, takže s těma přirozeně jsme si tykali. A pak jsem si týkal i s tou generací těch Husákových dětí, což je ta zlatá éra českého hokeje, že jo, ty ročníky narození 71, 72. A pak byl takový přechod, kdy jsem si toho nevšiml a teď najednou já přijdu, teď jsem byl na mistrovství světa juniorů a tam automaticky všichni ti kluci mi vykají. A teď já jsem, mám jim taky vykat? Nebo samozřejmě, když se to hodí, tak jim vykám, že jo, ale protože jsem byl zvyklý v tom sportovním prostředí, to je trošku jinak, tak je to takový zvláštní, že samozřejmě v oficiálních rozhovorech já jim vykám, jo, když dám rozhovor do toho vysílání, tak jim vykám, ale
Jinak si s některými teda tykám, ale s většinou vlastně to máme ten nepoměr otočený, že jo, to, co má Jaromír Jágr, který každému tyká a já mu musím vykat, že rozhodně říká, a to máš jako takhle, víš, a to musíš tohle takhle, tak on každému jako tyká, ale tady je to obráceně, že já teda v tom neformálním styku, jak se říká, ten small talk, jako když se s nima bavím o tom, jak si balej hokejky nebo něco zajímavého z jejich jako kariéry, tak já se jich ptám, a jak tohle děláš? A on říká, no to musíte takhle a to. A já říkám, že on mi vyká zase. Takže tam už nějaký jako odstup asi věkovej teda je. No. Protože oni ty kluci vlastně, a i jejich tátové jsem zjistil, se dívali na to, když já jsem komentoval, tak oni už to sledovali v televizi, takže tam asi opravdu nějaký ten odstup trošku asi z jejich strany je. Já u toho hokeje ještě chvilku zůstanu. Když se vás občas ptají po neúspěšném mistrovství na to, jestli je to nějaký příznak českého hokeje a tak podobně, tak vy říkáte, že ten jeden turnaj není ta zpráva o tom. Ale teď, když to vezmu z opačného konce, tak kdybych statisticky se na to podíval, tak loňské mistrovství mužů zlato, mistrovství světa juniorů 2023 stříbro, stejné mistrovství leden 2024 bronz, mistrovství světa žen duben 2023 bronz, univerziáda české hokejistky zlato. Jako je to nějaký signál naopak pozitivní? Dá se tady z této statistiky už něco usoudit? Ještě parahokej, 2 bronzy. Taky součást hokeje. Jako, no, já bych neřekl, že se něco dramaticky změnilo v českém hokeji. Já vidím pořád stejné problémy a pořád si myslím, že zároveň je tady spousta lidí, kteří pracují opravdu výborně, tak jako pracovali dřív, jenom k tomu nebyly ty medaile. Ale změnila se atmosféra. Řekl bych, že jsme protrpěli takovou tu dekádu toho nesebevědomí, kdy si ty týmy opravdu málo věřili. Dneska, když se zeptáte hráčů, ale hlavně trenérů, kteří ten pozorovací talent mají, řekl bych, ještě vyvinutější, nebo jsou dál v téhle dovednosti, tak oni skoro bez výjimky, a teď jsem si to ověřil znova na mistrovství světa 20 v Kanadě, kde jsme hledali odpověď vlastně na stejnou otázku, tak oni vám řeknou z 90% je to sebevědomí těch kluků. No, oni si daleko víc věří. Samozřejmě ty úspěchy, které oni vnímají, které jsou kolem nich, že jo, Ačko vyhrálo mistrovství světa, ženy začaly vozit medaile, 18 začíná být jako úspěšnější, 20 má 4 semifinále na mistrovství světa v řadě, to jsme tady fakt dlouho neměli. Vlastně nikdy, když to tak vemu, semifinále, protože to se nehraje dlouho. Tak tohle to je asi ta odpověď, že se změnila atmosféra, že si tady víc věříme sami sobě, nebo ti hráči si víc věří. Věří tomu, že ten náš způsob, jakým my se připravujeme na ty zápasy, jak oni jsou připraveni, tak dohromady, že ten týmový výkon dokáže eliminovat ten součet talentů, který je asi silnější u Švédů, Finů, Kanaďanů, Američanů. Takže to je asi odpověď na tu otázku. Neřekl bych, že se tady něco dramaticky změnilo. Spíš ti, kteří pracovali dobře v minulosti a přehlížela se jejich práce, tak teď najednou sklízejí ty úspěchy a ti, kteří dobře nepracovali, tak si myslím, že pořád, nebo ty věci, které nefungovaly dobře, takže se mění velmi pomalu, ale nic jako radikálně, že bychom tady udělali nějaké zásadní opatření a z toho vyplynuly ty medaile. Tak to si nemyslím. Já teďka přejdu dál k olympiádě, ať ten loňský rok můžeme zrekapitulovat. Vy a Česká televize máte možná světový unikát v tom množství těch vysílaných sportů, že opravdu ten okruh těch věcí, kterým se obecně Česká televize věnuje, tak vy vždycky říkáte, že základní zájem je ten český divák a český sportovec. Ano. Máte pocit, že je to oboustrané, že i český divák se prostě vždycky zajímá o českého sportovce v podstatě, ať už jde o jakýkoliv sport? Pokud mohu soudit podle průzkumu, tak ano. A ty průzkumy dlouhodobě to jednoznačně dokládají, protože je obrovský rozdíl třeba v rychlobruslení. Když si vezmete rychlobruslení bez Martiny Sáblíkové, čili nějakých 18-19 let zpátky, tak to nikoho nezajímalo tady. Když jsme vysílali rychlobruslení na olympijských hrách, tak jste to nějak přetrpěli jako diváci, neboli sledovanost a zájem o ten program byla hodně nízká, ale v momentě, kdy jsme tam najednou měli tu českou vlaječku, a ten náš pavouček, ta Martina, tam rozkmitala ty nožičky v těch zatáčkách.
a vyhrála 5 kilometrů a vyhrála 3 kilometry a měla 3 medaile v Soči 2014 a že má ten obrovský počet medailí z mistrovství světa ve víceboji a z 5 kilometrů, ze 3 kilometrů a tak dále, tak to najednou úplně vylítne ten zájem a všichni chtějí vidět, jak ta Martina to jako pojede. Je to úplně něco jiného. Takže bez pochyby, my tomu říkáme česká stopa a my po ní jdeme a to je i smysl, podle kterého, nebo princip, podle kterého skládáme ten olympijský program, kde vlastně teď jsme nebyli majiteli práv a měli jsme dost omezené možnosti, ale využili jsme je čistě k tomu, abychom ukázali české sportovce v těch olympijských soutěžích bez ohledu na jejich úspěšnost, tam to nehraje roli. Jo, ale když tam vy sledujete plavání, šerm, judo, cyklistiku, potom gymnastiku a všude je nějaká jakoby česká účast, tak se vám to jako těžko odchází od toho, musím říct. Že to je i vidět na tom programu, že to fakt funguje. Zatímco, kdybychom šli po nějakém, jako řekněme, světovém programu, tak to úplně tak fungovat jako nemusí. Samozřejmě z tohohle jsou jako výjimky, bez pochyby to platí o fotbalové lize mistrů třeba, ta měla spíš dobrou sledovanost. Teď, jak se to zavřelo jako vlastně za ten de facto placený obsah, tak to je trošku jako problém z hlediska té dostupnosti a tím pádem i počtu diváků. A pak je tady velká výjimka, to je biatlon, kde bez ohledu na to, jestli se nám daří nebo ne, tak to je neuvěřitelný fenomén, ten má jako přitahuje obrovský zájem diváků, víceméně bez ohledu na úspěšnost českých závodníků a závodnic. Takže asi tohle je trošku výjimka. Pak jsou samozřejmě ještě globální události, jako je mistrovství světa ve fotbale, ale možná i v tomhletom je důkaz, protože když porovnáte mistrovství světa v hokeji a ve fotbale, tak u toho fotbalu bude záležet na tom, jestli a kam se dostane česká reprezentace. Pokud ano, tak ten fotbal má šanci, ale jinak v tom zájmu diváků je proti mistrovství světa v hokeji bez šance, což je rarita v Evropě, možná na světě kromě Kanady možná, nebo Ruska, tak to je opravdu unikát, ale u nás mistrovství světa v ledním hokeji ty naše zápasy jsou výrazně sledovanější než cokoliv jiného ve sportu a v minulém roce to vlastně byly 3 nejsledovanější pořady napříč televizemi, napříč všemi žánry, takže z toho je vidět, že ten český prvek v tom vysílání je velkým lákadlem pro diváky a my to vlastně máme zakotveno tak nějak v tom našem testamentu, kterým se Česká televize řídí při výběru sportovních programů. No tím jste nakousl téma vůbec těch vysílacích práv. Vy jako Česká televize nemůžete finančně konkurovat komerčním televizím, ale přesto se vám daří stále ta práva získávat. Mě by zajímalo, jestli ti majitelé těch práv se dívají i na to, kdo to vysílá, jestli vlastně přispívá to jméno té České televize vlastně tomu, že se vám podaří získat práva, i když by vás někdo přeplatil. To se jednou opravdu stalo, ale to jsou, abych začal obecně, to jsou pro mě fakt 2 zázraky. Jeden je český hokej, kdy jsme uprostřed Evropy, ty klimatické podmínky tady hokej zas tak moc jako nenahrávají, zvlášť teď, ale ani v minulosti to jako, my máme míň zimních stadionů, než má aglomerace Toronto dohromady. To je fakt jako zázrak, že s tímhletím dokážeme 100 let jako buď dohánět, anebo být v té světové špičce. A myslím tím absolutní, to znamená, jako, že jsme medailový uchazeč každé mistrovství, každý turnaj. To je neskutečný. A druhý zázrak je, že Česká televize s tím rozpočtem, ono se to nezdá, jako to vypadá 7,5 miliardy, vy si můžete koupit, co chcete, jenomže to je tolik věcí, co ta Česká televize musí i ze zákona jako dát dohromady, tak ono na ten sport zbyde fakt zlomek z téhle částky. A je zázrak, že dokážeme že s tímhletím jako dát dohromady ten program, jaký pořád ještě máme, kde teda vysíláme olympijské hry, teď vlastně se Evropská vysílací unie a tedy i Česká televize, protože jsme součást EBU, tak se vrací jako hlavní vysílatel olympijských her. Máme mistrovství světa v hokeji do roku zatím 2029, máme mistrovství Evropy ve fotbale, máme všechny světové poháry, šampionáty v zimních sportech,
jo, máme fotbalový nároďák, máme opravdu strašně moc jako věcí a to je jako dost, aha, to je lepší, ne, možná i. Jsem si teďka zjistil, že ten mikrofon může dát blíž. Takže to je jako velmi, slyšeli jste mě až do teďka, jo? Jste byli trpěliví teda. Tak to je vlastně druhý zázrak, který teda tady je. No a to se jednou opravdu stalo, abych se vrátil zpátky k té otázce, při soutěži o televizní práva na světový pohár v ledním hokeji 2016, to je ten poslední, který se hrál, a byly vyzvány teda všechny televize u nás, aby připravili prezentaci a předložili nabídku finanční a programovou, že viceprezident NHL přiletí do Prahy a posoudí to přímo na místě. A to se fakt stalo, opravdu přiletěl Brian Proper a byl na Kavčích horách a už předtím byl na Nově a na nebo ne, on byl možná nejdřív na Nově, pak byl u nás. No byli jsme uprostřed, nevím přesně, jak to tam šlo za sebou, ale byla Nova, Prima a my, Česká televize. A já jsem mu teda ukázal, jak my vysíláme hokej, jak píšu scénáře toho doprovodního programu a proč to tak děláme, tak jsme mu to celý jako popsali, vysvětlili, ukázali. No a pak se podíval na tu finanční nabídku, pokyval hlavou, no, dobrý, no, tak ještě jdeme na Primu. Tak odjeli na Primu s tou průvodkyní, to byla nějaká zprostředkovatelka Češka, která žila v Londýně a starala se tady o něj. A pak to skončila ta prezentace a my jsme tam tak seděli už bez nich v té kanceláři, v té zasedačce a já jsem říkal, je to v pytli, co, to nemáme šanci. No, a tak jsme říkali, no tak ale udělali jsme, co jsme mohli, jako, nemáme si jako co vyčítat. No a pak večer mi přišla SMS-ka od ředitele ČT Sport a psal mi, jako, že mu volali z letiště, že odlítají, že už jako to byli na té Primě a že byli s náma velmi jako spokojení a že nám děkuju moc za působivou prezentaci. Já jsem říkal, no jasně, určitě, to je taková ta zdvořilostní fráze. No ale za týden přišlo rozhodnutí a my jsme to opravdu ty práva získali a získali jsme to s nejnižší finanční nabídkou na základě toho programu, který jsme předložili a NHL to tehdy rozdělila tak, že Nova dostala práva na NHL jako na soutěž na 3 roky a my jsme dostali ten světový pohár exkluzivně s tím, že oni chtěli, aby to tady mělo tu nejlepší možnou prezentaci. Tak to pro nás bylo opravdu jako vyznamenání. No, ale od té doby světový pohár se nekonal a je otázka, jak by to bylo na příště, protože samozřejmě NHL nemůže věčně prodávat za nízkou cenu nebo pod cenou, řekněme, na to území televizní práva. To nevím, jestli by na podruhé, jestli by to prošlo, ale tohle se opravdu stalo. Tím jste mi tak nahrál k zatím poslední otázce, než dám prostor divákům. Česká televize v tuto chvíli prochází poměrně, řekněme, turbulentním obdobím. Nové vedení relativně pořád, samozřejmě nějaké změny týkající se odchodu známých tváří a do toho teďka aktuální diskuze kolem koncesionářských poplatků, které se strašně dlouho nezvedaly. Bavíme se o zvedání o vlastně 15 korun navíc. Jaká atmosféra z vašeho pohledu v České televizi v tuto chvíli je? Vy sám jste říkal, že by byla iluze myslet si, že se to sportu vlastně netýká a dokonce jste v této souvislosti říkal, že možná nastane doba, kdy se bude muset volit mezi tím, co je snadné a co je správné. Tak mě by zajímalo, jak vy to z vašeho pohledu aktuálně vnímáte. Ten výrok jsem ale nemířil úplně jako na poplatky, ale spíš na to, co se teď dělo v České televizi. Jsou to dvě různé věci, trochu spolu souvisejí, to je pravda, ale ono se to těžko vysvětluje. Vemte si to, já vám to řeknu takhle. Televizní poplatek se nezvedl od roku 2008 a my ten rozpočet máme stejný, tedy vypočtěte někdo 17 let. 17 let to stejné, ale za tu dobu se strašně moc věcí změnilo. Především se zdražila cena za televizní práva, takže když bych to tak odhadl, já neznám ty přesné sumy, ale můj odhad je, že to je tak o 1/3, možná o polovinu. A to se někde musí vzít, že jo. Teď jsou pak už i některé soutěže, které si nárokují takové sumy, které Česká televize prostě nemůže dát. To je fotbalová liga mistrů, naše fotbalová soutěž, protože to se prostě nedá jako rozumně zaplatit. Jsou samozřejmě televize, které to zaplatí, ale v ten moment se stávají největšími donátory nebo mecenáši té soutěže, protože na 10milionovém trhu to na reklamách to nemůžete dostat zpátky, to prostě nevychází.
takže se to řeší jinak, lepí se to prostě z jiných jako balíčků. Pak, když já jsem začínal, tak komentátorskou pozici jsme na mistrovství světa v hokeji měli jako majitel práv, jsme ji měli zadarmo. Komentátorská pozice na olympijských hrách stála symbolickou cenu jenom za to, že nám to tam vybavili, třeba $1,000. Dneska stojí ta komentátorská pozice na olympijských hrách $8,500. Na každou tu jednu událost na atletickém stadionu 8,5, na plaveckém stadionu 8,5, na cyklistice 8,5, všude je to stejná suma a to už ta televize musí opravdu si rozmyslet, kterých 7 nebo 8 pozic si může dovolit finančně. A na tom mistrovství světa v hokeji se to začalo spoplatňovat taky, tam v posledních letech se změnil majetkové poměry té agentury, která vlastně ovládá televizní a marketingová práva. A přišli k tomu lidi, kteří to začali výrazně jako zobchodovávat, takže tam se teď platí opravdu za sebe menší jako drobnost, která byla dřív samozřejmá a byla zadarmo, tak to už teď dávno neplatí. No a tohle všechno se musí někde vzít, a kde to máte vzít, když vlastně ten rozpočet je pořád stejný. To fakt není jako úplně jednoduchý, takže samozřejmě je iluze, že by jedna televize mohla vysílat úplně všechno. Něco logicky musí zbýt na ty ostatní a my tady máme vlastně na 10 milionovém trhu, myslím si 11 sportovních televizních kanálů, těch jako velkých, a to je strašně moc a je opravdu nesmysl, aby jedna televize vysílala úplně všechno, takže se to logicky nějak rozdělí, rozmělní. No a my čekáme na to, jak to dopadne z poplatky, jestli vlastně, protože my musíme už teďka začít opravdu škrtat ty výzvy, tak ušetřete, to děláme opravdu posledních 15 let, protože už to není jako otázka posledních let, že bychom jako byli na pokraji s tím rozpočtem a ono už to dál nejde, takže se začíná propouštět pomalu a začíná se trošku omezovat výroba. To, co jsme dřív jako mohli naplánovat trošku velkoryseji, tak to už teďka taky nejde. No a teď lidi to samozřejmě jako vnímají, jako my se snažíme aspoň ty nejviditelnější věci, jako ne, že nešidit, ale opravdu je ještě někam naopak posouvat, vylepšovat. Ale stejně prostě diváci říkají, tak vy přijdete o Ligu mistrů a chcete víc peněz, jako no, tak jenže ono to takhle nefunguje, ono to prostě, ta výroba samotná jako se zdražila, práva se zdražila, elektřina se zdražila, doprava se zdražila, všechno jako je někde dražší a Česká televize pořád hospodaří se stejným rozpočtem, včetně toho, co je jako vyčleněno na sport. No. Takže zatím to jako nějak dáváme dohromady, no, ale není to úplně jako jednoduchý. No. Super, tak já v tuto chvíli děkuju za vaše odpovědi a tak, abychom neokradli diváky o jejich možnost, tak v tuto chvíli otvírám tu diskuzi pro vás. Cokoliv vás bude zajímat, tak stačí, když zvednete ruku, kolegyně k vám dojde s mikrofonem a můžete se pana Záruby ptát. Já myslím, že se nemusíte bát především. No to určitě se nebojte. Odpovím na všechno, i na to, co jsem tady, o čem jsme tady nemluvili vůbec. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Záruba, než začalo loňské mistrovství světa v hokeji, napadlo vás vůbec, jakým fenoménem se s Voráčkem stanete? Jakým fenoménem se stane Jakub Voráček? Ne, vy dva, Závora. Jo, ty vaše komentáře. Takhle, Kuba je živel, samozřejmě to je takový komentátorský živočich, bych tak řekl, ale na něm je hezký to, že on zcela nenápadně, já jsem mluvil o pravidlech pro komentování, i experti mají svá pravidla v té teorii, já jsem to nazval teorie děleného komentáře, kde jsou ty úlohy rozdělené mezi komentátora a experta a on ta pravidla dodržuje a když už je poruší, tak to vždycky stojí za to. Jo? Takže se mu to jako promine. Ale dělá to málo, dělá to jenom mimořádně. Každopádně ta spontaneita, jo, taková ta živelnost, kterou on v sobě má, tak se mu podařila jako vtělit nebo vmluvit i do toho komentáře a bavilo to hodně diváků, bavilo to mě, bavilo to i ten štáb
No, ale neuměl jsem si představit, že to bude, ono se to samozřejmě jako vždycky svezlo s tím výsledkem. Jo, že ten výsledek vždycky trošku vychýlí to hodnocení, když se teda vyhraje nebo uspěje, ale teď to byl extrémní úspěch vlastně, tak to vychýlí se trochu jako víc k tomu, že ti lidi odpustí nějaké chyby nebo něco, co je jindy zlobí nebo irituje, vadí jim to, tak si řeknou, ale co, vyhráli jsme. A když se prohraje, tak i když jste tam Jan Zlatoústý, tak stejně prostě ty lidi tam něco najdou, kritičtí diváci, tak to prostě my jsme s tím jako srovnaní a Jakub prostě šel tak nějak s tím výsledkem, jako byla to krásná spolupráce. Bohužel musím říct, že my jsme byli domluveni na další mistrovství světa, ale musím vám sdělit, že bohužel Jakub Horáček nebude teď komentovat příští mistrovství světa, protože má tolik starostí se svým biznisem, že se před týdnem jsme spolu mluvili a omluvil se z té domluvy, kterou jsme měli, ale zároveň ho láká samozřejmě olympijský turnaj v Miláně 2026, kde budou hráči NHL, to je pro ně zase jako další stupeň. A já jsem mu říkal, Jakube, dobře, tak já to jako chápu, my to nějak zvládneme bez tebe, ale uvědom si, že my potřebujeme, aby si byl v tom systému našem, nějak se prezentoval, protože nemůžeš jet rovnou na tu olympiádu, to už by jako neprošlo, ani by to nebylo fér. A Kuba je zase takový, že řekl, já to chápu, tohle beru a vím, že to musíme nějak vymyslet. Takže jsme se vlastně vrátili zpátky na start a já jsem mu říkal, nechme ještě to mistrovství letošní otevřené a vraťme se k tomu ještě později a pokud ne, tak si musíme vymyslet, jak bychom tě potom dostali do toho komentování na podzim, protože ty hry jsou za rok a měsíc, že jo, v únoru 2026. No a na tom jsme se zatím rozešli, takže takováhle je situace s Jakubem Horáčkem aktuálně. Tak, pokud má někdo další dotaz, dejte vědět. Tak, tady, pán v přední řadě. Dobrý večer, mě by zajímalo, když vy jste tak známí tou svojí precizní přípravou, jestli si tak předpřipravujete ty geniální hlášky, které doprovázejí vaše přenosy, anebo jestli je to spontánně při té hře, anebo už si to říkáte, no, tak to bych mohl použít někdy, jo, když se to zadaří. Jak to vlastně je? Já na tohle odpovídám na každé besedě a vy mi evidentně nevěříte, já si to fakt nepřipravuju. Jo. 90% toho, co řeknu, není prostě připraveno, ale abych byl teda poctivý v té odpovědi, tak tematicky to mám připravené nebo rozmyšlené skoro vždycky. Co řeknu, když vyhrajeme? Co řeknu, a platí to samozřejmě pro ty velké zápasy. Co řeknu, když vyhrajeme? Co je téma vlastně toho vítězství? Co řeknu, když prohrajeme? To, co jsem řekl, když jsme prohráli, tak to vlastně zapadlo, to už na to nikdo nevzpomíná, ale to, co jsem řekl, když jsme vyhráli v Naganu, zlatý hat-trick na mistrovství světa 2010, kde se to vůbec nečekalo, nebo letos, tak ano, vždycky jsem si jako promítal v hlavě, co vlastně je to téma toho turnaje, toho týmu, co tak jako to nejvíc spojuje, ale když jsem si to ujasnil, nikdy jsem si ani, by mě to nenapadlo, nenapsal nebo nesformuloval v hlavě tu větu. To jsem pak spíš to téma se snažil nějak naroubovat na ten komentář už k tomu konkrétnímu zápasu a k tomu konkrétnímu závěru zápasu, ale to se nedá dopředu odhadnout. Vy nevíte, jestli vyhrajete 5-0 nebo 2-3 v prodloužení, takže to se nedalo jako nikdy dopředu jako určit a během toho zápasu už není čas si to nějak v hlavě sumírovat, tam se soustředíte opravdu na ten děj, který se odehrává. Takže říkám to i tady v Novém Jičíně a pamatujte si to, nikdy jsem si to jako nepsal nebo nepřipravoval, kromě toho, že jsem měl rozmyšleno, jaké je téma toho vítězství. Třeba v Naganu jsem si před tím zápasem říkal, tak my jsme nikdy nebyli olympijští vítězové a nikdy jsme vlastně, měli jsme tomu tolikrát blízko, tolik generací k tomu mělo blízko, k tomu olympijskému zlatu. V roce 1948 jsme prohráli jenom kvůli skóre, tam jsme s Kanadou hráli 0-0, o skóre jsme byli horší. V roce 1968 jsme porazili Sověty a v posledním zápase jsme potřebovali porazit ještě Švédy a skončilo to 2-2. V roce 76 jsme byli 4 minuty od zlata, neuvěřitelný příběh týmu, který byl zasažený virózou, to byl snad první, možná i covid, nebo to bylo prostě fakt patálie, kdy 15 hráčů toho týmu lehlo
s vysokýma horečkama a dohrálo ten turnaj, ale všichni to dohráli a 4 minuty před koncem jsme vedli 3-2 nad Rusama, jsme dali gól na 3-2 a prohráli jsme ten zápas. V roce 84, tam to bylo jasnější, tam jsme jakoby v tom zápase o zlato prohráli 0-2, takže každá generace skoro měla tu šanci utrhnout si to olympijské zlato a žádný se to nepovedlo. A tahle k tomu má tak blízko, je to vlastně součet touhy všech těch generací před náma. A teď to byla první věc. A druhá, teď vlastně všichni, jako já jsem i z těch kolegů komentátorů, jo, tam to nějak vycítíte, že oni vám vlastně jako nevěří, jako, a hlavně na začátku toho turnaje vůbec s náma nepočítali. Jo. To je hezký v tom dokumentu Pásky z Nagana, tam to říká jeden ten real hockey writer, jak oni si říkají, ten skutečný hokejový novinář z Kanady, tam říká, the Czechs flow beneath the radar. Jako Češi nám propluli pod radarem, jo, prostě my jsme je nezachytili jako úplně, jak dobrý jsou. A takže tohle byl druhý takový motiv a ten se pak spojil vlastně do těch dvou vět. Jo, otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje, to je ten odkaz na tu minulost, kde teda tohle měli na dosah generace těch předchůdců a žádná to nedokázala a tahle to konečně dovede. A druhá, přepište dějiny, my už nejsme ten národ, který čeká na to své velké vítězství v tom soutěžení best on best, těch nejlepších hokejistů, co tady kdy byli, a v Naganu to bylo poprvé. A my už tuhletu nálepku teďka my ji strháváme a vy si pamatujte jednou provždy, že v těch dějinách bude zapsaná Česká republika jako olympijský vítěz v ledním hokeji. A to byl ten motiv pro ta dvě slova. Ono se to pak, samozřejmě, ono se to nedá takhle vysvětlit, jako, jak jsem to myslel, ale tohle byl smysl těch dvou vět a možná, protože to podobně cítili i diváci, tak to vlastně tak jako zlidovělo. Dneska přepište dějiny se používá na všecko možný. Já už to nikdy nepoužiju, já už to nikdy neřeknu. Ale protože to patří, fakt pro mě to patří k tomu okamžiku, ani v parafrázích se k tomu, jako když mi někdo říká, tak přepište dějiny, a to já říkám, jo, dobrý, ale já už to prostě, já bych už to nepoužil. A to patří opravdu jenom k té chvíli toho 22. února 98, k tomu okamžiku, kdy my jsme těm soupeřům, té Kanadě, která nám nevěřila, Američanům, Rusům, Švédům, my jsme to ukázali celému tomu světu. A pozor, to vítězství to nebylo jenom hokej, jako který zajímá 6 zemí. Tenkrát to fakt zajímalo celý svět, protože to bylo poprvé, kdy NHL měla své nejlepší hráče na olympijských hrách, takže to fakt sledoval celý svět a ten zásah toho zápasu byl mimořádný. Takže jo, pak ten výrok, pak se začalo to řešit, že to je vlastně nelogismus, že se dějiny nedají přepsat a podobné věci. Ne, samozřejmě, že ne. Ale ten smysl těch dvou slov byl trošku jiný. Jo, dneska je podcast Přepište dějiny, který dělají Michal Stelík a Martin Groman. Ptali se vás, jestli můžou to použít? Až když to jako použili, takže zeptali, jestli mi to nevadí. A pozor, ten podcast je vynikající, já ho strašně rád poslouchám. Je to nejlepší podcast podle mě o dějinách. To jako, mě to strašně baví, když jedu autem, tak teď se na cestu zpátky mám připravený poslední díl. Strašně mě to baví. Oni vlastně ale dělají přesně to, co já jsem v tom výroku vlastně nechtěl říct, že to je to lakování dějin, že to je to vlastně ta změna dějin, že někdo ty dějiny jako přepíše a je to jinak, než to doopravdy bylo. A já jsem vlastně, když se mě na to ptali, tak jsem říkal, no jako, a oni tam mají dokonce použitej ten můj hlas v té znělce. A já jsem říkal, mě to jako nevadí, ale vadí mi trošku ten smysl toho, že vy jste to opravdu použili v tom smyslu, v kterém to vlastně já jsem to takhle nemyslel. Jo, takže to je jediné, co mi na tom vadí, jinak si s tím dějte s Pánem Bohem, co chcete. Ten podcast je jinak vynikající, ale ten význam byl takovýhle, jako jsem tady popsal. Jenomže to můžu teďka takhle vysvětlit, ale jo, když to někdo vezme jako a řekne si, přepište dějiny, co to je za blbost. Vlastně to dělají jako, to se dělá jako, to dělají plagiátoři, nebo jako, ale takhle to nebylo myšleno hlavně. Jo, tak já jsem to pak i vysvětloval v tom komentáři o 2 věty později, když jsme se tam s Petrem Vichnerem vybrečeli a 10 sekund jsme tam stichli úplně a pak jsem začal jako nějak ten komentář a pak jsem se k tomu vrátil po nějaký době, když jsme tam čekali na to, až se udělá tam ten koberec na to vyhlášení, tak jsem se k tomu vrátil, ale snažil jsem se to teda ještě vysvětlit, že to opravdu tenkrát jsme tomu měli takhle blízko, tenkrát a teď se to opravdu povedlo, tak ještě jsem to jakoby takhle i
tehdy dovysvětlil, no ale to už lidi asi nevnímali, protože už bouchalo šampaňský doma, že jo. Tak nějaký další zájemce o otázku? Tak tam přesně ve středu, vzadu. Prosíme, pošlete si mikrofon, děkujeme. A pán se může ptát. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat na váš názor, anebo třeba kolegu, protože teď jste byl nedávno v Kanadě, takže třeba na ohlasy kanadských novinářů a takhle, blíží se turnaj 4 bez české účasti. Vlastně je to poprvé, co nějakým způsobem formát kanadského poháru nebo světového poháru je bez velké šestky. A samozřejmě to kvůli tomu, že nedokážeme poskládat nyní jako kompletní tým jenom z NHL, ale jestli si myslíte, že v budoucnu by se právě zase mohl vrátit, že by se hrálo tím klasickým formátem, že bychom se znova dostali mezi tu velmoc, a jestli... Já tomu rozumím. Jestli se vrátí světový pohár a jak nahlížet teď na ten Four Nations Cup? Jestli třeba právě ten výsledek i to mistrovství světa juniorů, vyřadili jsme tu Kanadu a takhle, tak jestli aspoň takhle se mílovými kručky jako vracíme. Rozumím. No, v Kanadě nebyli úplně rádi, že jsme vyřadili v tom čtvrtfinále mistrovství světa. Oni tam ty 20 mají opravdu jako velmi sledovaný turnaj. Je to pro ně vlastně větší zážitek než mistrovství světa, které zase my tady sledujeme, to seniorské. Ale ty 20 v Kanadě, to je fakt událost. To musíte tam být, abyste pochopili. To je asi tak, jako bylo mistrovství světa, když bylo tady v Praze a Ostravě. Jo, to bylo něco podobného, kdy celá ta republika to opravdu sleduje. Jo, a vlastně finále tady sledovalo v tom dosahu 4 800 000 diváků. A říkám, je to nejsledovanější program vůbec za minulý rok. Ani televizní pohádka to nepřekonala. Ani se nedivím. Pod čarou. Ale v Kanadě ty zápasy mají obrovský zájem, dělají k tomu veliký program a v podstatě to tam jako jediná hokejová událost, kromě olympiády, konkuruje NHL. Takže oni nebyli rádi. Ten turnaj 4 národů má být takový pokus vlastně nahradit něčím ten All-Star, nejenom game, jako, ale celý ten víkend hvězd, kde se dělaly ty dovednostní soutěže a to. A ono to už to netáhlo, už tam vymýšleli fakt hrozný jako pitomosti s odpuštěním. Jo, že to tam ty hráči tak dělali ty nejkurioznější nájezdy, tak tam jezdili v paruce a někdo tam vzal houslovej smyčec a strkal tam do puku, jako, že ho doveze do bráku, jde fakt úplný hovadiny. Už to nebyl hokej a takový ty fanoušci jako opravdu hokejoví si říkali, tohle už jako tu jít nechcem, to už nás nezajímá. Tak se rozhodli to vrátit trošku někam zpátky a tohle to je jako dobrá myšlenka. To, že nás vyřadili samozřejmě, nebo respektive nezařadili do toho turnaje, je dané několika faktory. Neřekl bych, že by hlavní problém byl jenom v tom, že nedáme dohromady tým z NHL, protože my jsme vlastně na žádném kanadském poháru nebo světovém poháru neměli tým jenom z NHL. Vždycky tam byl někdo z Evropy. Takže to bych úplně nebral, ale tam šlo spíš o to vybrat 4 týmy, tak aby se to stihlo v přestávce NHL. Kdyby tam bylo 5 týmů nebo 6, už by to byl jako větší problém. Čekám, jestli si kejchnu. Ne, asi ne. Tak to bylo i z těchto důvodů. A elegantně jim to pomohlo vyřešit i otázku, co s Ruskem, protože jinak by tam Rusové byli. Takže ohlasy na to, proč tam nejsme v Kanadě, nebyly žádné, tam se to už bere jako hotová věc. Více o tom debatovalo asi v době, kdy to vyhlásili, tedy před rokem, že to bude. No a co se týče světového poháru, tak se jedná teď o termínu 2029, jestli to správně pamatuju. A tam Česko už je zařazeno do té 6. Stejně tak i natvrdo jsou tam Rusové, zatím.
A tu šestku, což jsou ty 4 týmy, které jsou teď, Kanada, Amerika, Finsko, Švédsko, Rusko, Česko, a ty 2 týmy, které to mají doplnit, mají vzejít z nějakých kvalifikací, které se budou hrát tady v Evropě. Kanada to schválně tentokrát nestaví jakoby do nějakého bližšího výhledu, že to bude za rok, za 2, za 3, jak to měli v tom roce 2016, kdy říkali super turnaj, musíme to rychle zopakovat, 2019 nejpozději zopakujeme, uděláme světový pohár, vůbec ani náznakem to nebylo reálný. Tak teďka už plánují trošku s větší rozvahou a ten horizont mají dál, aby to opravdu stihli připravit a hlavně projednat, protože zatím panuje velká neshoda mezi NHL a Mezinárodní hokejovou federací, která to vlastně nechce úplně na to jít, protože, a teď na co vlastně, protože tam je problém termín. Kanada to nechce hrát, NHL to nechce hrát už v září nebo v srpnu, chce to hrát v únoru a to je ta patálie. A tam prostě do sebe narážíme, respektive Evropa a Amerika se jako obtížně dohadují v tom, že únor není úplně přijatelný pro Evropu z mnoha důvodů, oslabí to pozornost věnovanou mistrovství světa a je taky otázka těch kvalifikačních turnajů, kde by se měly hrát a že to vlastně tu Evropu trochu jako to stáhne tu pozornost z mistrovství světa na ty kvalifikační turnaje, které by se měly konat někdy v listopadu. Tak, aby se v únoru vlastně mohlo hrát. A teď jak to udělat, aby v listopadu tam byli hráči, vlastně já nevím, Slováci, aby tam měli hráče z NHL třeba. To je fakt problém. Takže tohle se řeší a hledá se nějaký kompromis. NHL do toho jednání teda jde dost razantně, tak jako trošku, pardon, teď už to nevydržím, v takovém jako trumpovském duchu, že si jako dost diktujou a nechtějí moc jako o tom diskutovat. A jak to říct, no, Evropa nebo Mezinárodní hokejová federace, kterou vede Kanaďan Luc Tardif, se brání a brání své zájmy a zájmy ligových soutěží v Evropě. A zájmy třeba ligy mistrů, jo, taky. Zájmy prostě toho, co tady se jako snažíme, nebo snaží Evropa dělat. A zatím ani jako v tom sporu nedošlo k žádné dohodě. Takže existuje někde v Mlhovině termín 2029, existuje nějaká představa o tom, kdo by tam měl hrát, ale není dojednaný termín a nejsou dojednané podmínky účasti těch uchazečů. Přes zase na druhou stranu tenhle turnaj chce hrát každý. Jako ty soutěže nejlepších hokejistů to chce opravdu hrát každý. Takže zájem tady je, NHLPA, tedy ta hráčská asociace, jednoznačně pro a problém je spíš na straně jako té nedohody zatím NHL, Mezinárodní hokejová federace. Tak opět je tady prostor pro otázky, výborně, pán. Dobrý večer. Já se vrátím na Moravu a do regionu z NHL. Já bych chtěl jenom pár slov od vás, co se vám vybaví, když se řekne Vsetín. A v kontextu tohoto... Mnoho věcí. Ano, to je mi úplně jasné. Loňská invaze do Ronda. Aha. Loňská invaze do Ronda... Počkejte. Vsetína. Baráž. Jo. No. Nebyl jsem u toho, takže to úplně... K tomu úplně jako vám asi nic objevného neřeknu, ale takhle. Vy to máte na Valašsko přece jenom pár kilometrů, že je to daleko, ale je to blíž než z Prahy, no, takže pro mě je to ještě jako obtížnější si to jako představit. Já jsem vlastně, když jsem poprvé jel do Vsetína, to si vybavu úplně přesně, to byl krásný podzimní den roku 1994, kdy byl Vsetín nováček v extralize a jeli jsme tam na zápas Vsetín Olomouc, tehdy Olomouc obhajovala titul a přijela do Vsetína. Já jsem si říkal, to by mohlo být vyrovnaný. Vyrovnaný to bylo jenom z hlediska skóre, ale jinak herně to bylo úplně jasný. Vsetín vyhrál 2-0 a tehdy jsem si uvědomil, že to je opravdu hodně silný jako klub a to prostředí tam ještě tomu dodává takovou zvláštní atmosféru, jak to říct, no. Tam prostě ty výpary z té slivovice nějakým zvláštním způsobem působí na každého, kdo do té haly jako vstoupí.
A co pak pro diváky, pro mě to není až tak jako těžký. Já teda alkohol nikdy před komentováním nepiju. Nikdy. Jako, což je ve Vsetně problém, mimochodem taky. Protože tam je to urážka, že jo. Tam přijdete a já jsem šel ráno, tenkrát jsme přijeli, ne, my jsme jeli na zápas. Později jsem tam jezdil, přijeli jsme tam, já jsem tenkrát jezdil rád den dopředu, ráno jsem se šel podívat na rozbruslení a teď tam ty 3 kroužky, v jednom do Pyta se svojí partičkou, Rozťavlak se svojí partičkou a ten zbytek, ty mladý, že jo. A koukal jsem se na to, dělal jsem si nějaký poznámky a přišel Pavel Křížek, tam byl ten masér z národního týmu, možná si ho vybavíte, ti starší, ten opravdu léta, od roku 73 do roku kolik, tak 2004 třeba jako byl u nároďáku. A ten mi samozřejmě dopoledne a říkal mi, to je furt stejný, to už máš od minulé, pojď na panáčka, pojď. A já jsem říkal, nezlob se, já večer komentuju. Až večer, to si dáme 2. No a bylo hrozně těžký, jako, a to Pavel Křížek byl z Jihlavy, že? To nebyl Valach, ale okamžitě ty jejich zvyky přijal za svoje. A teď tam ještě ty místní, že? Maséři, a to bylo ještě horší. A ty lidi nechcete urazit, jako já to nemyslím zle, ale já se omlouvám, já jako před tím komentováním a normálně tvrdý alkohol ani moc nepiju, tenkrát jsem trošku jako si dal někdy, ale to bylo opravdu hrozně těžký. Takže někdy se mi to podařilo uhrát na nějakou remízu, někdy jsem jako teda si dal tu štamprličku malou a někdy jako jsem opravdu řekl, nezlobte se, já fakt dneska ne prostě, jo, musím si ještě dělat přípravu a tak. No takže ve Vsetně to bylo vždycky zvláštní, vždycky jako specifický prostředí. I tam bylo takovýto úzký hřiště, tam bylo vlastně nejúžší hřiště, dneska už to má Kladno, Litvínov, ale tenkrát těch 26 metrů na šířku to bylo jenom tam. Takže kdokoliv tam přijel, tak ty beci to bylo vidět, ty obránci se rozjeli, mysleli si, jak objedou toho napadajícího sršně nebo do Pytu a to. No ale teď zjistili, že tam nemají místo, že? Takže se rozplásli o mantinel tam, nebo to nějak prostě ten puk odhodili od sebe. Tam ten tlak jako byl vlastně ve všech smyslech toho slova byl fakt enormní na ty hosty. Byl obrovský a taky tam se opravdu nevyhrávalo, tam se vyhrávalo velmi málo. Teď ještě ty fanoušci tam byli úžasný, že tam teda nechápu to, já vím, že tam byla vysoká nezaměstnanost, ale ve 3 hodiny odpoledne už tam bylo plno na tom zimáku, už čekali lidi, až ve 4 začne rozbruslení. Jo. Taky neuvěřitelný. A už tam zpívali, halekali tam ty vysoký jalovec, samozřejmě tam běžel 10krát za ten zápas. A byla to ale svým způsobem opravdu jedinečná atmosféra, zažít to bylo opravdu zajímavý. Pokud mě nenutili tam pít jako to, tak to bylo fajn. Jednou se nám tam, jo a ještě jsme tam měli výbornou věc, já mám rád, když mám kontakt při tom komentování, když jsem jako blíž k tomu kluzišti a tam jsme měli takovou prkenou podlážku nad trestnejma lavicema, prakticky hned nad nima. Já jsem měl pod sebou ty vyloučený hráče a viděl jsem nádherně na ten led, to bylo úplně pro mě úplně nádherný místo. A bylo to mezi lidma, ku podivu, tam to nebyl problém, tam nás lidi nikdy, jakože by tam někdo přišel a jo, když jsem šel do kabiny pro sestavu před zápasem, hodinu, a už tam bylo plno, že jo, tak jsem šel kolem té tribuny, kde byli ty fanoušci a pane Záruba, hlavně objektivně. Jo, určitě, od vás to sedí. Takže to už tam jako bylo, ale nestalo se, že by nás někdo obtěžoval při tom komentování. Ale když nás pak z bezpečnostních důvodů přesunuli úplně nahoru, pod střechu, tam byly jakové kabiny, jako prosklený, tak jsem byl otrávnej, protože přes to sklo já nerad komentuju. A bezpečnostní důvod si říkal, teď se nám tady nikdy nic nestalo. No ale mohlo by. Já jsem říkal, ale já jsem tady komentoval, já nevím, 3 nebo tituly nebo to a nikdy se tady nic nestalo. No to nikdy nevíte, to se může stát, to ani nevíte jak. Já jsem říkal, a to mi říkal ten hlavní pořadatel, který by to měl zajistit, tu bezpečnost. Jsem říkal, aha, tak asi je problém. Ale opravdu nikdy se nám tam nic nestalo, dobrý, tak nás přesunuli nahoru, tak jsme komentovali nahoře. A tam se nám asi při druhém zápase, co jsem tam byl, se nám stalo, že se nám potácel do té kabiny nějaký opilec. Ale nebyl agresivní, on jenom nevěděl, kam vešel. Jo? On prostě tam koukal a Jirka Holík si vypnul teda mikrofon
který komentoval se mnou a velice jemně ho vystrkal z té kabiny a dobrý, takže se odešel. Neřekl nic teda do toho, nebyl tam žádný incident jako v tom, ale zajímavý to teda bylo, zážitek. No, ale takže jsem si říkal, aha, z bezpečnostních důvodů se nás přesunuli nahoru, dobrý. No a stalo se tam tohle. Takže to jsou moje vzpomínky na Vsetín. Jednou jsem se tam docela bál jet, protože hrál Vsetín se Spartou semifinále 99 a hrálo se hrálo se na 3 vítězný a hrálo se 4. utkání na Spartě a bylo hodně jako vyhrocený, hodně incidentů. A teď samozřejmě, jak ti fanoušci to mají, tak já jsem objektivní pozorovatel. Mě jedno, jestli to je Sparta, Vsetín, Vítkovice, nebo mě to je fakt fuk. A komentuju to, co vidím a to, co si myslím. Ale tenkrát samozřejmě to bylo tak vyhrocený, že ti fanoušci samozřejmě jedné a druhé strany si mysleli, že jakoby, když jsem objektivní, tak jsem na té druhé straně. A dostal jsem pár i dopisů, tenkrát ještě nebyly sítě, nebyly maily, nebylo to, tak ale dostal jsem pár dopisů před tou odvetu, ať tam nejezdím do toho Vsetína. No, jak jsem tam jel, trošku jsem si říkal, no tak co bude, no a prošlo to úplně v pohodě. Byl to výborný zápas, skončil teda bez gólů, skončil 0-0, chytali Roman Čechmánek, Milan Hnělička, výborný zápas a v nájezdech vyhrál Vsetín a postoupil do finále a pak se Zlínem rychle 3-0, hotovo, takže dobře to jako dopadlo pro Vsetín, ale tím vlastně skončila ta éra těch titulů v řadě, vlastně tímhletím titulem. Pak byla Sparta a pak byl poslední 2-1, byl Vsetín poslední titul a pak bohužel to šlo jako do háje. No, tušili jsme, že tam není všechno úplně čistý z hlediska finančního, ale to už je jiná kapitola. Máme tady další zájemce s dotazem. Hnedka v první řadě. Já se omlouvám, nemáte někdo papírový kapesík? Tady ten už je úplně vyřízený. Ježíš, to se omlouvám. Teď budete mít spoustu na cestu zpátky, to tak vypadá. Budeme stačit. Jo, děkuju. Děkuju. Ten mi bude, děkuju pěkně. Děkuju. Jo, děkuju. Novojičínské papírové kapesníky. Opravdu. Dobrý večer. Já si chci zeptat, jestli sledujete i rád jiné sporty, než je hokej. A zda víc třeba sledujete i ty sporty, které jsou víc český, jako je třeba nohejbal. Sleduju hodně sportů, nohejbal tím pádem taky, ale určitě ne tak intenzivně jako takové ty hlavní olympijské sporty. Tady já jsem trošku v kleštích toho olympijského programu, že se musím víc věnovat logicky těm sportům olympijským, protože pak, když stavím ten olympijský program, tak bych měl mít trošku větší přehled. Ale nohejbal vzhledem na to, jak jsme úspěšní a pořád je to Česko-Slovensko od jednotlivců až po trojice, tak rád se na to dívám, protože je to docela televizní. To je jako něco jako bývala za starých časů kolová. A jsou tam jako rychlá řešení, že jo? A je to jako technicky dobrý. Navíc nohejbal hraju sám na míčovém sedmiboji. A když jsme byli s Dominikem Haškem ve dvojici, tak jsme i vyhrávali, protože on je úžasný nohejbalista. Dneska máme mimochodem narozeniny 60. Takže dneska můžeme na dálku poblahopřát. Takže nohejbal tolik nesleduju tak, abych se v tom úplně jako orientoval jako do detailů, ale základní přehled si myslím, že mám. Už protože vlastně musím z toho celkového programu, který vysíláme, sestavit potom to štědrovečerní pásmo, nebo štědrodenní pásmo, což je taková moje další role v té redakci, že vlastně dávám dohromady ten vánoční program už strašně dlouho a to se vlastně točí celý podzim, to je další takový můj strašák jako termínový. Takže tam se občas nohejbal taky objeví, jo? Ale teďka jsme ho, myslím, neměli, protože jsme to měli extrémně dlouhý kvůli olympiádě a euru a myslel si za hokej, kvůli tomu souběhu těch 3 velkých událostí. Takže jsme to ostatní hodně redukovali, ale uvidíme, no, jestli tenhle ten rok bude něco, co by jako bylo stálo za zařazení do tohoto pásma, tak to tam určitě dáme. Další dotaz? Opět v první řadě. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak vypadá vaše příprava na týmy, jako jsou Čína, USA nebo Korea, kde jsou třeba těžce vyslovitelné jména.
A jestli se vám stalo, že jste musel improvizovat při té hokejové rychlosti natolik, že jste si jména musel upravovat nebo případně vymýšlet? No, vlastně upravovat rovná se vymýšlet. Takže máte pravdu. Stalo se to a mám k tomu takovou zábavnou historku. Omlouvám se, pokud už jste ji někde zachytili, ale Amerika není problém. To až tak jako mě nebolí. Tam se to dá ověřit. My se snažíme samozřejmě vždycky co nejvíc přiblížit tu výslovnost tomu originálu, ale úplně to nejde. A navíc v tom českém textu máme, já to konzultuju s Ústavem pro jazyk český, a tam platí takové doporučení, není to úplně pravidlo, ale doporučení, ty neznámé hlásky, samohlásky, souhlásky z cizích jazyků přizpůsobit té nejbližší známé české konzonantě. A v čínštině je to teda problém, na který jsem narazil při komentování zápasu hokejistek Spojené státy americké Čína v Salt Lake City 2002. To byl druhý ženský olympijský turnaj po Naganu a my jsme tam z nějakého důvodu zařadili tenhle zápas do programu, zrovna tam byla nějaká mezera, takže jsme to tam prostě dali. A já jsem byl připraven na ty Američanky, to nebyl problém, to jsem měl naposlouchaný, ale vůbec jsem nevěděl, jak vyslovovat ta čínská jména. Tam to teda je naštěstí transkripcí latinkou, nejsou tam ty čínské znaky, ale šel jsem teda na komentátorské stanoviště Čínské lidové republiky v té hale a tam seděla dáma ve vojenské uniformě. Tak to mě mělo varovat. A to byla komentátorka čínské televize, která komentovala ten zápas. A nebo možná tu uniformu neměla, já si to jenom přikrášlu, ale každopádně se chovala jako plukovnice, byla dost jako razantní. A já jsem se představil a říkal jsem, já bych potřeboval jenom, jestli byste mi mohla pomoct s tou výslovností. A ona mi takovou těžkou angličtinou řekla, OK, no problem. Tak jsme začali a já jsem se nedostal přes to první jméno. To byla náhradní brankářka a já nevím, myslím si, mohla se jmenovat třeba Tisixing. Jo? Já jsem řekl, Tisixing. No, Tisixing. A říkal, no teď říkám, Tisixing. No, Tisixing. A já jsem říkal, no tak. A pak jsem se dozvěděl, že vlastně čínština má 12 verzí mezi S a Š. Tam strašně záleží na dýchání, na délce, na intenzitě. Takže v podstatě neřešitelná záležitost. 20 minut jsme to pilovali, tu náhradní brankářku, která ani nenastoupila do toho. Vlastně ona pak střídala, pak jsem to použil. Ale 20 minut a už bylo po rozcvičce a já jsem říkal, já bych potřeboval na ty další jména se dostat. No, Tisixing. Takže nakonec mě propustila jenom s tím jménem, ale nebyla s ním úplně spokojená a ty další vlastně jsem se k tomu vůbec nedostal. Takže ty další jsem pak, jak jste to navrhl, jsem musel trošku improvizovat nebo si možná i trošku vymýšlet, protože ta transkripce nevystihne přesně tu charakterní výslovnost toho příjmení nebo toho jména. Tenkrát ještě navíc čínština to měla na olympiádě, takže tam bylo to opačné pořadí, že tam bylo rodové jméno, křestní jméno, příjmení. Dneska už to mají seřazený jako podle nás, ale tenkrát vlastně to tak nebylo, takže ono bylo i těžké, pokud jste si měl vybrat to příjmení, který to vlastně je. Jo? Takže jsme pravděpodobně tam to říkali, uváděli v těch rodových jménech. Jo? Jako kdybychom u vás říkali Jan Novák a my bychom říkali Novojičínský. Novojičínský tady hraje prostě. Jo? Takže na tohle nemám úplně pěknou vzpomínku, ale zábavný to samozřejmě bylo. Naštěstí se z čínské ambasády nikdo neozval, že by to byl nějaký problém. Nějak to proteklo, ale od té doby si na to dávám samozřejmě pozor a snažím se najít vždycky ten zdroj té výslovnosti, abych to aspoň trošku přiblížil k tomu originálu. Tak čas se nám krátí, takže jedna z posledních možností na dotaz. Dobrý večer, pane Zaruba. Dobrý večer. Vy jste taková legenda. No, děkuju. A já bych se vás chtěl zeptat na dobu legend, jak byla třeba, jak hráli Králík, Lála, Lukáč. Na tu dobu vzpomínám velmi rád a jsem na to hrdý. Jak se na to díváte vy? Taky na to vzpomínám moc rád. Teď nedávno jsem někomu popisoval, jak jsem prožíval ten závěr toho mistrovství 1985,
kde tahle generace vlastně slavně vyhrála, tenkrát, to je z dnešního pohledu úplně jako neuvěřitelný, ale tenkrát ten sovětský tým na mistrovství světa 7 let neprohrál ani jedno utkání. Od roku 78, kdy jsme je porazili v Praze, až do roku 85, kdy jsme zase my porazili v Praze. Mezitím teda byly olympijské hry, kanadský poháry, kde sem tam prohráli, ale na mistrovství světa fakt 7 let neporazitelná rudá mašina. Takže to byl fakt zážitek. Já jsem, to utkání se hrálo, co jsme vyhráli 2-1, se hrálo 29. dubna, to vím úplně přesně, protože mám svátek ten den. A já jsem ten den se nemohl na ten zápas dívat, protože jsme měli návštěvu, já jsem byl na Gimplu ve čtvrťáku a měli jsme návštěvu, byl otevřený den ve školním studiu fakulty žurnalistiky, na kterou jsem se hlásil, tak jsem tam chtěl jít se podívat a teď jsem měl to dilema, neuvidím ten hokej, tak jsme tam šli a po první třetině, takhle, šli jsme tam a tam byl zapnutý ten zápas, takže jsem se ptal těch techniků a oni říkali, vedeme 2-0 a končí první třetina. Dobrý, tak jsem šel dolů do posluchárny, tam jsme měli nějakou přednášku nebo něco, jak to tam funguje a to. Přišel jsem nahoru zpátky a technici říkali, furt vedeme 2-0. Já jsem říkal, to je skvělý, to je skvělý. A teď jsem řešil, kde se budu dívat na tu třetí třetinu a to studio školní do dneška, já tam vlastně učím teďka, takže to je vlastně kousíček od Staroměstského náměstí a já jsem kousíček od Staroměstského náměstí na jinou stranu měl jednu spolužačku z Gimplu, tak jsme u ní zazvonili, ona byla naštěstí doma s jedním klukem, který tam byl se mnou na tom dni otevřených dveří a u ní jsme to dokoukali až do konce. No a pak ten zápas 5-3, to už jsem sledoval doma a byl to skvělý úspěch, protože jak ten sovětský tým, tak i ten kanadský, tenkrát tam byl Mario Lemieux a Steve Yzerman a Scott Stevens, opravdu vynikající tým, možná nedoceněný tehdy, tak porazit je 5-3 v tom zápase o zlato bylo taky jako něco. A byl to takový vrchol té generace, no, pak už se těm pozůstatkům tohohle zlatého týmu tolik jako nevedlo, ale pro spoustu hráčů to byl vlastně vysněný konec i proto, že tohle zlato jim umožnilo vlastně odejít bez nějakých dalších průtahů do zahraničí ve 30 letech. Tenkrát končil Jiří Králík, Vincent Lukáč, šli do Cowboy Runu si vydělat nějaký peníze, aspoň něco je ten režim nechal vydělat. Odcházel, Pavel Richter šel do Klotenu, myslím, ne, šel do Německa taky, ale teď si nespomenu kam. Prostě odcházeli ty kluci aspoň něco trošičku si vydělat, samozřejmě jim to ten režim jako zdanil výrazně, ale dostali aspoň tuhle šanci a díky tomu titulu mistrů světa mohli odejít bez dalších jako podmínek. Takže jo, byli to neskuteční hráči, všechno, úžasní hráči a z dnešního pohledu taky zvláštní, že hráli všichni doma, že tam nebyla jediná posila ze zahraničí v NHL vůbec, to jsem tenkrát dělalo velmi výjimečně, že Miroslav Dvořák přijel v roce 83 na mistrovství světa, to bylo jak zjevení, že? Z Filadelfie, najednou tam prostě byl, ale to se jinak jako vůbec nedělalo a ten celý tým hrál vlastně Československou ligu, jako všichni hráli tady doma, jo? Takže to bylo jako unikátní. No a mám na to moc pěkný vzpomínky, jako jak ten tým hrdě vzdoroval právě tomu. To asi všichni, no, jasně. Jo, tak teďka už je jiná doba, já to beru tak, jak to je, ale ta doba, kdy jsme měli ty kluky všechny pod kontrolou, taky měla něco do sebe. No. Ale oni nebyli úplně rádi, oni by radši hráli v zahraničí za trošku jiný peníze. Tak nějaký další dotaz máme, tak tyhle 2 ruce budou ty poslední, využijeme poslední 2 dotazy. Tak já bych vám chtěl, pánové, na úvod poděkovat za krásný večer, myslím, že jste to bude dlouho čerpat. A já si vzpomínám na jednu, už je to teda dávno, ale jednu krásnou epizodu České sody, kde pan Záruba hrál hlavní roli a takové ty klasické sportovní komentáře, jako že třeba naši zaspali, tak se tam vlastně předváděli v tom smyslu, že tam ležíte, jakože se svými rodiči v posteli, nebo naši jsou na koni a jedete, tuším, že na basketbalovém hřišti na koni nebo něco takového. Tak jenom jak si na to vzpomínáte a jestli třeba vlastně ty podněty, ty nápady, jestli byly vaše, nebo převážně třeba ze strany těch režisérů, respektive těch tvůrců toho pořadu. A taky mě zajímá, jestli to fakt byli vaši rodiče, nebo ne, to už nevím. Nebyli to moji rodiče,
ale jedna věc tam reálná byla. My jsme tuhletu scénu naši zaspali, tak jsme točili asi ve 3 hodiny ráno, já jsem opravdu usnul v té posteli. Ale to se jako, my jsme pak točili tu verzi, kde teda se už jako probouzím. Ale nemám na tom vůbec žádný podíl, byl to nápad Petra Čtvrtníčka, což byl jeden z hlavních autorů České sody. A on si z toho chtěl dělat samozřejmě jako legraci, a i ze mě samozřejmě si chtěl dělat legraci, což mi jako nevadilo. Mně to přišlo jako úsměvný a všechno, co chtěl, tak jsem splnil a on mi to jako předehrával, vždycky jako mi to předehrával, jak to mám jako udělat, protože já nejsem herec, takže já jsem jako novinář a on mi to vždycky jako, no a teď jako kdybys tam, no a to bude ještě zajímavé, vždycky mi tam jako takovým tím zvláštním tónem, jako mi tam jako předehrál tu větu, co mám říct, tak já jsem to jako udělal po něm, no asi na 5. klapku jsme to nějak natočili a nebyli to moji rodiče, byli to komparzisti nějaký, kteří tam pak jezdili na tom koni a zaspali tam se mnou, jako v tom, ale nebyli to moji rodiče. Vzpomínám na to rád, ale byla to jenom epizoda. Ale díky tomu jsem pak byl na premiéře toho filmu. Díky tomu, že jsem tam účinkoval. Tak a tady byl poslední dotaz ve druhé řadě. Dobrý večer, děkuji za slovo. Já bych se vás, pane Zárubo, chtěl zeptat, zda jste měl z řad ostatních komentátorů nějaký vzor a zda jste se snažil nějak inspirovat. No, úplně upřímně, není to asi úplně hezký, ale úplně upřímně musím říct, že tady úplně ne, ale když jsem začínal v redakci, já jsem vlastně nastoupil prvního, byl jsem tam 6 let externista, pak jsem byl na Vodě, v Armádním filmu a potom jsem nastupoval 1. června 1990 a to už se vysílalo na programu OK3, nevím, jestli si to někdo vybaví ještě. Program OK3, no tak vy jste koukali hlavně na ty večerní lehtivý pořady, ne? Já taky, ale mimo to se tam vysílal i sport, který to bylo tehdy neuvěřitelný. Nám vlastně zadarmo v rámci toho, že vlastně, nevím, jak to tehdy se vyjednalo, ale zadarmo jsme dostali práva na NHL, americkou NBA, americký fotbal NFL a Major League Baseball. Takže já jsem komentoval baseball a hokej, protože ten hokej NHL tady tenkrát nikdo nesledoval v televizi, myslím. A vlastně jediný další novinář, který opravdu v tom měl jako velký přehled, byl Pavel Bárta, který psal do Gólu, dneska píše do Sportu a já jsem vlastně hodně sledoval to, co šlo a z té televize jsem byl jediný, Petru Vichnarovi se do toho úplně jako nechtělo a řekli, tak se na tom mladý jako otřískej, takže já jsem začal komentovat tam ten hokej na OK3 a díky tomu jsem vlastně začal poslouchat ty komentátory, kteří to dělali na ESPN převážně. To byl Mike Emmerich a Gary Thorne a tyhle ty hlasy, to byly jako Peter Nedvedu shots on rebound a prostě to byly prostě nádherný jako hlášky a dělali to takovým, jako, s takovým zaujetím a takovým, dávali tomu tu dramatičnost a to se mi strašně líbilo. Mně se nelíbilo, jak jsme to dělali tady my tenkrát, takovým tím vlastně se jako nic moc neděje. Mě baví jako ten děj trošku dramatizovat, aby ten divák z toho měl jako, si myslím, jako, že by byl víc vtažený do hry, že to malinko může jako pomoct tomu zážitku. A mně se tohle strašně líbilo a vlastně jsem teda víc se snažil jakoby se přiblížit tady, ono v češtině to úplně nejde, ta čeština to není tak uspůsobená jako angličtina, ale víc jsem se snažil to vlastně naposlouchat jako od nich, i nějaké jako postupy komentátorský, kdy se čemu věnujou třeba, jo? Kdy opravdu se věnují té hře a kdy naopak od té hry jakoby podívají se do přípravy a něco tam řeknou, co je jako mimo ten děj. Tohle je hráč, který prostě zlomí za sezonu 40 hokejek. Jo? Tak to je taková zajímavost třeba, která se musí taky nějak načasovat, aby to dávalo smysl. A tohle mě jako strašně bavilo. A pak jsem se s nima seznámil, když jsem začal jezdit na ty mistrovství světa, ale hlavně na olympijských hrách, který tenkrát ESPN vysílalo, tak tam jsem se potkal s tím Mikem Emmerichem a s Johnem Davidsonem, což byl vlastně bývalý brankář a takový ten expert, tak tam jsem vlastně se zajímal o to, jak to mezi nima vůbec jako je, jak vlastně komentujou jak funguje ten dělený komentář a pak jsme to zaváděli postupně tady. Takže
Takže to byla spíš taková asi jako inspirace. Tady úplně bych řekl, že my jsme šli trošku jinou cestou a mně se ta cesta úplně nezdála, že by byla vhodná. A já si dovolím položit poslední dotaz. My jsme se bavili mnohokrát dneska o úžasných sportovních výkonech a výsledcích. A já bych se chtěl zeptat, jestli vás napadne jeden, jehož jste byl svědkem, který buď považujete za skoro učiněný zázrak, anebo třeba situaci, kde jste měl pocit, že sledujete výkon na hranici lidských schopností a možností, jestli vás napadne taková situace. To je samozřejmě dobrá otázka, ale odpověď na ní nebude úplně snadná, protože těch momentů bylo asi hodně. Některé jsem vlastně sledoval jako divák, nebo jako novinář, který v tu chvíli není aktivní. Asi bych řekl, na první dojem asi největším jako sportovním globálním zážitkem byl pro mě běh Usaina Bolta. Já jsem se byl podívat, měl jsem volný půl den na olympijských hrách v Londýně 2012 a byl jsem se tam podívat na Zuzku Hejnovou, která běžela finále 400 metrů překážek, vyhrála tam bronz a měla nádhernou oslavu, tam běhala to kolečko a nikdy jsem neviděl takovou oslavu jako bronzové medaile jako tehdy od ní. To ještě nevěděla, že bude stříbrná po dopingu ruské soupeřky, ale tenkrát nikdo nevěděl, že to stříbro dostala loni v Paříži vlastně teprve. Ale teď nevím, jestli před ní nebo po ní v programu běžel Usain Bolt semifinále 200 a to byl fičák. To byl fakt zážitek, kde člověk měl pocit, že to není člověk, že to je prostě, že lidi tam běžejí kolem něj a on je nějaká rychlost, nějaké stělesnění rychlosti, ale zároveň elegance. To nebyla jako síla, to nebyla ani vyčerpanost nebo nějaká grimasa totálního jako vypětí fyzického, psychického. To byl uvolněný pohyb, jaký jsem předtím ani potom už u nikoho nikdy neviděl. Ty jeho rekordy bez pochyby budou překonané, protože se vyvíjí všechno, vyvíjí se materiál, po kterém se běhá, vyvíjí se tretry, vyvíjí se trénink, vyvíjí se ten způsob, jak zrychlovat svalová vlákna na ten krátkodobý výkon, ale tehdy to všechno bylo tak jako přirozené lidské, že tohle to ve mně zůstalo jako jeden z největších jako sportovních zážitků. No a zázrak, já za zázrak považuji vlastně celou naší historii ledního hokeje, protože, jak jsem řekl, z nějakého zvláštního důvodu my tady ze středu Evropy jsme pro tuhle hru nějak nadaní, talentovaní, teď už se to dědí, teď už je to genetická věc, ale na tom začátku to je fakt záhada, jak tohle vzniklo. A je to vlastně zvláštní, že země konkuruje Švýcarsku, které má Alpy, má tam spoustu přírodních podmínek, konkuruje Švédsku, Finsku, kde se o sněhových podmínkách nemusíme bavit, Rusku, Kanadě, kde to je taky dané, Americe, která má obrovský počet obyvatel. Je to prostě zvláštní a každý ten úspěch je svým způsobem zázrak a zázrak je hlavně to, že dokážeme tady sevření uprostřed těch mantinelů ve středu Evropy na tom malinkém našem hřišti vychovat hráče, kteří jsou stejně dobří jako ti, kteří k tomu mají mnohem lepší podmínky. Tak to je pro mě opravdu jako do dneška otázka, na kterou hledám odpověď, jak tohle mohlo vzniknout a tak dlouho se to mohlo udržet ve světovém sportu. Pane Zárubo, my vám tady v Novém Jičíně moc děkujeme za to, že jste přijel, že jste vážil tu cestu, vás čeká ještě cesta zpátky, takže to máte dlouhý den. Moc díky, že jste byl první. Jsem připraven, díky vám, děkuji ještě. Když tak, kdyby bylo potřeba, tak ještě tady asi mají připravený. Ale tohle by mi mělo stačit. Moc díky, že jste byl prvním hostem Divadelní 5, díky za vaše slova a ať se vám i do budoucna daří, ať jste nadále svědkem velkých sportovních příběhů. Moc děkujeme.